těch sítích chodí tolik dezinformací, tolik hoaxů, tolik nesmyslů. A jestliže všichni ostatní přijímají lež, kterou strana předkládá, jestliže všechny záznamy opakují stejnou povídačku, pak lež přešla do historie a stala se pravdou. To vakcína i u těch seniorů, u všech těch věkových kategorií, včetně seniorů 65+, včetně 70+, je stoprocentně účinná proti závažnému průběhu COVID, proti hospitalizacím a proti úmrtím. To znamená, člověk, který v jakémkoliv věku dostane tuto vakcínu, má v uvozovkách stoprocentní jistotu, že i kdyby onemocněl COVID-19, rozhodně to nebude závažný průběh, kvůli kterému by skončil v nemocnici a rozhodně na ten COVID-19 nezemře. Jakékoliv zapadené opatření musí být odborně zdůvodněno a o to se snažíme a tým profesora Chlípka je zárukou toho, že nějaká odborná opatření budou opatření, na které se tento široký tým zhodne. Jsem moc rád, že jsem se dnes mohl nechat naočkovat účinnou a bezpečnou vakcínou a vás všechny prosím o to též. Zejména pak naše starší spoluobčany. Očkování vás ochrání. Vědět a přitom nevědět. Uvědomovat si plnou pravdu a přitom pronášet pečlivě vykonstruované lži. Udržet současně dva názory, které se vzájemně vylučují. Vědět, že jsou protikladné a věřit v oba. Používat logiku proti logice. Máte ukončeno očkování, jste zhruba ty dva týdny po druhé dávce, jednali se o dvoudávkovou vakcínu. Potom v podstatě prakticky není možné, abyste klinicky signifikantně onemocněl s nějakou pravděpodobností, která je velmi malá, protože po první dávce se objevila reinfekce v České republice asi u 1,3%, po druhé dávce o 0,53%. Vždy se jednalo o velmi mírné onemocnění a nikdo z těchto lidí nepřišel kvůli tomu do nemocnice a pochopitelně ani nezemřel. Je to stejné nebo lepší než u řady standardních vakcín, takže se dá se pro běžného člověka to pochopit tak, že ten, kdo prodělal vakcínu, ten, kdo má vakcínu ukončenou vakcinaci, tak neonemocní a nikoho dalšího nenakazí. Už i první dávka po nějakých 14 dnech vás bezpečně chrání. To očkování je skutečně účinné, poměrně vysoce proti závažným formám, proti klinickému průběhu, který by nás mohl ohrozit vůči úmrtí. Těch lží je strašně moc. V očkovací strategii pokračujeme podle plánu a její funkčnost se jednoznačně odráží i v číslech. Zejména v poklesu počtu nákaz a úmrtí u lidí nad 80 let. To je jednoznačně dobrá zpráva a rovněž tak ve snižování a minimalizaci nákaz u zdravotníků. Celkem byl k 18.3. podáno 1,263,379 dávek očkovacích látek. Zapomenout všechno, co je třeba zapomenout, potom to znova z paměti vylovit, když je toho zapotřebí, a zas to promptně zapomenout. Vakcíny chrání proti těžkému průběhu nemoci a úmrtí. A to na 99,9%. 99,9%. Funguje očkování. V těch proočkovaných věkových kohortách se ta nákaza už vyskytuje minimálně. Krásným příkladem jsou zdravotníci, kde se téměř COVID nevyskytuje. Seniori 65+ a podobně, tak si myslím, že lidé mají možnost v praxi vidět, že skutečně to očkování je účinné a ten, kdo se nechal očkovat, že neonemocní. Můžu mít kvůli očkování pozitivní test? Ne. Antigenní ani PCR testy, které ukazují nákazu, nebudou kvůli očkování pozitivní. Naopak testy IgG protilátek, které ukazují jednu z ochran proti nemoci, by po očkování pozitivní být měly.
Ten, kdo je naočkován, tak pak právě, jak jsem o tom hovořil, nemá těžký průběh a neskončí v nemocnici. Neskončí v nemocnici. Nebo na jednotce intenzivní péče. Jak měl člověk rozeznat, co z toho byla lež? Faktem je, že právě zejména v té seniorní populaci díky té vyšší proočkovanosti, tak jednoznačně máme mnohem méně, prakticky nula. Nula. Těžkých případů, které by končily v nemocnicích. Lež se stala pravdou. Tak pokud je někdo jednorázově naočkován, tak v zásadě pak pro systém je velmi efektivní, protože neskončí v nemocnici. Následky každého činu jsou obsaženy v činu samotném. Počet těch lidí, kteří se nakazili, přestože byli naočkováni, je naprosto zanedbatelný a zejména ti lidé nemají ty těžké průběhy a nedostanou se do nemocnice. A to je to, o co nám jde. Člověk se o takových věcech dovídal jen z nejasných pověstí. Nakonec bych zopakoval ty z mého pohledu klíčová a důležitá čísla. A to je čísla 100% účinnost v prevenci úmrtí na COVID-19. I u těch seniorních populací, i u těch mladších, bez ohledu na věk. Já to tam takhle dám všecko. 100% účinnost před hospitalizací. 100% účinnost před závažným průběhem. A to skutečně bylo ve všech věkových kategoriích očkovaná skupina, tam i mezi těmi seniorními populacemi nebylo úmrtí, nebyla hospitalizace a nebyl závažný průběh. Prosím vás, nevěřte tomu. Především nevěděl s jistotou, jestli je rok 1984. Očkování je jediné řešení. Válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla.